V médiích slyšíte poslední dobou, že Británii cloumají obrovské spoury, které vedou pravičáci extremistický, rasistický, nacionalistický a já nevím co všechno. Kde je pravda? Pojďme se na to podívat. Pojďme se hlavně podívat na to, jak se informuje a co zapříčinuje nebo zapříčinili tyhle ty spoury. Jedna z věcí, je jich totiž mnoho, zdaleka situace není tak jednoduchá a plastická, jak o ní informují média velmi zjednodušeně, tak, že to připomíná dezinformační či misinformační kampaň. Pojďme se podívat například. Jeden z důvodů, proč začala spoura, byl, jak víme, tři holčičky v baletní škole zabil útočník. Z ničeho nic tam vlítl, zabil tři malé holčičky. Během jejich taneční hodiny. Já si myslím, že už tohle je asi na nějakou odezvu veřejnosti. Vzhledem k tomu, že to nebyla zdaleka první taková obrovská vražda. Média vám říkají, že celou spouru zapříčinila informace, lživá dezinformace o tom, že útočník byl ilegální migrant. A to je přece dezinformace. Na základě toho šli do ulic lidé, tedy povětšinou Angličané, neboli takzvaní bílí Britové, původní domovský, kteří mají mnoho generací, po mnoho generací žijí v Británii. Je to dezinformace nebo není? Tak za prvé, není to jenom jeden důvod, proč ti lidé byli naštvaní. Už to byla taková poslední kapka. Jednak proto může rozhodnutí vlády, nové labouristické vlády, která v podstatě zlegalizovala ilegály. Všichni ilegálové byli zlegalizováni, dostali amnestii, takzvaný pardon, aby se mohli integrovat do systému a aby s nimi tedy vláda nějakým způsobem mohla nakládat a nyní řeší, posuzuje každý případ individuálně s tím, že jim dává statusy trvalého pobytu. Což je nedávné rozhodnutí, které předcházelo poměrně krátce tomu útoku na ty holčičky a vůbec celé spouře. Takže řekněme si na rovinu, lidé byli hrozně naštvaní už předtím a tohle je v podstatě už jenom, to už byla poslední kapka, ty lidi už byli připraveni vyjít do ulic stejně tak či tak. Takže tak, nezapomeňme, že v podstatě stejnou spouru, jakou teď vidíme a vidíme ji teď každý den, snad každý den napříč severskými městy v severní Anglii a v Londýně a především ale opravdu na tom severu jsou denodenně spoury. Denodenně. V podstatě nepřestávají. To už není jenom o nějakém jednom činu. To vám musí být asi všem jasné. Dále, máme tady toho ilegálního migranta. Byla to nebo nebyla dezinformace? Vtipné je, že se říká, nebo spíš tragikomicky vtipné je, že za to můžou Rusové a že ji vypustili. No jo, ano, oni můžou za tu ilegální migraci, za Labour vládu, za to, že konzervativci všechno podělali, za všechny ty liberály v Evropě a tak dále. Za to určitě můžou Rusové, o tom není rozhodně pochyb. Teď se podíváme na, pokud slyšíte mé hlase ironie, slyšíte ji samozřejmě správně. Takže hodíme to tam, jenomže, jak to je? Byl to anebo nebyl ilegální migrant? Médiím trvalo docela dlouho několik dnů, než tedy konečně zveřejnila pravdu. Nejen médiím, ale hlavně tedy úřadům. Úřady zveřejnily, jak to je. Zveřejnila se fotografie dotyčného podezřelého. Tenhle ten člověk je potomkem migrantů z Afriky. Už se ale narodil ve Walesu. Tedy oficiální úřady a místa vydali informaci, ne, to nebyl ilegální migrant, to byl Welšan, rodilý Brit. Je to pravda nebo není to pravda? Teď se pojďme zaměřit na tuto informaci. Kdo lže, kdo má pravdu? Takže byl to ilegální migrant? Nebyl, ale jeho rodiče byli migranti. A všichni víme, že se to týká problematiky migrantů. Takže, protože často největší problémy nedělají možná ani migranti, jakoby první generace, ale další generace migrantů. Největší problémy byly s potomky migrantů, kteří se hlásili k ISIS. Vzpomeňte si na tu nebožečku, nebo ty takzvané nevěsty, co z Británie prchali do Islámského státu. Teď ta jedna šamína pořád čeká, pak i umřelo v tom táboře to dítě. Ona pořád čeká
na to, že se pořád prosí, že se chce vrátit, nebo prosila strašně dlouhou dobu, tím strávil a tak dál. Ty jsou vlastně skoro ještě horší než ta původní vlna migrantů, když se zvrtnou. Teď se pojďme podívat vlastně vůbec na výraz ilegální migrant. Ilegální migranti v tuto chvíli v Británii neexistují. Všem byl dán generální pardon, čili neexistují. Ze všech jsou v tuhle chvíli legální migranti. Ilegální migranti jsou v tuhle chvíli Británii pár vteřin, pár minut, možná jeden den, než jsou vzatý do systému, připravený pro nějaký další status, dané jim ubytování a tak. Čili fakticky, když budeme říkat, kolik je v Británii ilegálních migrantů, musíme říct, nejsou, neexistují, protože ten pojem se v podstatě tato libristická vláda de facto vynulovala tím generálním pardonem. Čili nemohu říct tuhle chvíli mluvit o nelegálních migrantech, ani nikdo jiný. Čili musíme používat jiný pojem. Je toto dezinformace nebo není už jenom od samotné vlády? Jak to tedy je? A teď se pojďme podívat. Oficiální místa říkají, je to Welšan, je to rodilý Brit. To je misinformace. Misinformace je, ještě jednou, rozdíl mezi informací, dezinformací a misinformací. Mimochodem, tomu věnuju asi jedno video, protože je to hodně specifický. A když se dívám jenom třeba, jak to používá pan Foltín a vůbec česká vláda, tak si říkám, wow, ty asi neviděli možná, jako ty nestudovali masovou komunikaci, protože se v tom docela motají. Nicméně, zjednodušeně, dneska se budu soustředit jenom na mis a des. Takže misinformace je, když podáte nějakou informaci, kde zatajíte, ale poměrně zásadní věc, čili ta informace se nedá říct, že je nepravdivá, tedy lživá, protože vy řeknete, ano, vždyť je to pravda, narodil se ve Walesu a je rodilý Brit. Ale už zapomenete říct, že ale to, co se říká, je založeno na nějaké pravdě, to, co říká protistrana. A tedy, že skutečně má background migrantů, že to tedy není rodilý Brit. Takže proto já jsem předtím celou dobu používala slovo, že to není bílý Evropan. Takže musíme si takhle hrát se slovy. Čili to je také pravda, není to bílý Evropan, musíme to říkat takhle. Tak, no. Takže takhle tady teďko fungujeme. Takže vláda šíří dezinformaci, protože ilegální migranti jsou migranti. Na druhou stranu není to dezinformace, oni si upravili terminologii tak, aby mohli mluvit, bylo to politicky korektní a nikdo se nebal, protože tím pádem je všechno vyřešené. Ilegální migranti v Británii nejsou. Wow, stačí použít pár hezkých, šikovných a čitelných výrazů a všechno je krásně. Tráva je zelená a sluníčko svítí. Wow. Takže takhle se Británie a libristická vláda zbavila ilegálních migrantů a dostala je na nulu. Už je nemusíme vozit nikam do Rwandy, tedy létat s nimi do Rwandy. Je to hotové, problém zmizel. Kromě toho, že Británii čím dál víc zuří občanská válka, schyluje se k ní tedy, Keir Starmer není schopen vyjít ven a vůbec jenom něco říct. Podívejte se, ten člověk čte. On pořád čte. Představte si, že kolem něj zuří bitva, Británie v háji, lidi naštvaný a on vyjde a jeho projev je, že říká, toto si nenecháme líbit, budeme to takhle řešit, budeme ty lidi zavírat, teďko dáme, pustíme všechny záběry, které jsme natočili a chceme, abyste nahlašovali, jestli tam někoho poznáte. To dneska ráno řekli na tiskovce na policii. Jo, a takhle to budeme dělat. Takže ty. Tohle dělá. Takhle on čte projevy. To je člověk, ze kterého mají migranti srandu. A všichni my ostatní, protože všichni ostatní jsme vlastně pravičáci, podle vlády, teď je migranti a promigranti, promigrantské obyvatelstvo a pak všichni ostatní jsou far right, což znamená extrémní pravičáci. Vítejte Británii. Víte, co mě ještě napadlo? Že bychom mohli, já si myslím, že dneska už nebude otázkou, já si myslím, že migranty bychom, ani nikoho jiného bychom neměli deportovat do Rwandy, ani někam jinam. Já si myslím, že když budeme chtít někoho pozlobit, někdo se nám nebude líbit, tak já bych ho deportovala do měst v severní Anglii. Já si myslím, že to bude nejlepší. Můžeme i v Česku přemýšlet, kam tam. Dřív se jezdilo do Anglie za americko-anglickým snem, no a dneska tam budeme posílat darebáky do severských měst, ať si užijí. A mimochodem spousta Britů už začíná balit kufry a dívat se, kam emigruje. Welcome to the West.
Díky za odběr, díky za lajky a diskutujte. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.